O posledním květnovém víkendu se v Praze konalo mistrovství České republiky juniorů v plavání. Šárka Jadrníčková si vyplavala 10. místo a k tomu 6 nových osobních rekordů. Další umístění v top 10 zaznamenala Vendula Švarcová, která skončila 10. Kopřivničtí fotbalisté ve 24. kole narazili na Smilovice, ty vedli od 17. minuty. Marek Socha poté dokázal srovnat utkání v 48. minutě. Druhé půli však domácí opět zvyšovali a Kopřivnice již nedokázala zareagovat. V Národním centru v Plzni se odehrálo prestižní mistrovství České republiky veteránů, kde měla Kopřivnice zastoupení v podobě dvou hráčů, Libora Dostála a Zdeňka Šponara. Zdeněk se svým spoluhráčem Jardou Vborníkem z Dobrušky došli až do finále čtyřhry, kde sice velkou bitvu ve třech setech prohráli, ale stali se vícemistry republiky v deblu v kategorii 65+. V sobotu 1. června závodila skupina mladších žáků na KPŽMSK v Novém Jičíně. Nejlepší výkony zaznamenal Tadeáš Veselský, který si na všech svých startech vyplaval osobní rekordy a medailová umístění a stal se 4x přeborníkem kraje. Dále si Aneta Pantůčková vyplavala osobní rekordy, které jí zajistily 2. a 3. místo. Eva Pustějovská získala bronzovou pozici. Vlčovice Mniší sehrály utkání proti Jistebníku. Po vyrovnané první půli však Jistebník dokázal zvítězit 4-2. Vlčovice Mniší jsou na 12. příčce. Na poslední letošní GPC dospělých v Ostravě dorazilo 10 hráčů badmintonového klubu Kopřivnice. Nejlépe se jim dařilo ve 4 hře žen a v mixu. Nakonec získali 4 medailová umístění. V Bordovicích se konal již 2. ročník bordovického trailu. Letos si pořadatelé připravili 2 závodní tratě. První hobby o délce 8 km a druhou hlavní o délce 12 km. Delší úsek zaběhl nejlépe z atletického klubu Emila Zátopka Jakub Ambros. Zbyněk Škuca byl 4. Na kratší 8-kilometrové trati doběhla nejlépe Daniela Valová, která byla 3., přičemž byla 1. ve své kategorii. V Olomouci vyvrcholilo chlapecké finále házenkářského 10-boje. Program pro kategorii mladších žáků, složený kromě klasické hry i z dovednostních disciplín, ovládl tým házené Velké Meziříčí. Za nimi skončili lovci z Lovosic a klub házené Kopřivnice obsadil krásné 3. místo.